Tak doufám, že tohle to už nebude audio only záznam. Vidím obraz tam i tady, takže by tam měl být. Jestli tam nebude, tak už normálně si jdu vyhlídnout nejbližší strom a oběsím se, že kde se hnat dneska pořádný provaz. No nic, takže já jsem říkal, že půjdu řešit tohle. To je nějaká ta speciální akce. Ty nejsou povinný, ale mě bavějí. I když tady bych mohl ukrást to auto. Ale to mám to blíž, no. Ale zase tohle to podle mě, tady ty žlutý věci, můžou občas za chvíli zmizet. Takže já se tam radši vydám teď. Počkat. Jsem venku nebo vevnitř? Jsem vevnitř, dobrý. A zase se tady dějou nějaký věci. Zase se tamhle na tom náhledu vidím, že se to cuká jako blázen. To se mi ale vůbec nelíbí, takže já to budu muset přerušit a podívat se, jak se to nahrálo, jestli se to cukalo tak, jak to vidím. Já jsem ztratil hlas, nebo já nevím. A nebo jestli to je jenom jako, zahazuje to nějaký snímky, kde to je recording, CPU 1,3%, 36 fps, co to je. Vysoké zatížení enkodéru. Zvažte snížení požadavků. Co to je? Co to je za blbosti? Mě to tady jde úplně v klidu. CPU 0,9% zabírá, jo? A nestíhá to. Enkodér jede ale na grafické kartě. Ta jede na 100%, nevím proč. I když to přehodím, tak jede furt na 100%. Když to hodím do lišty. No nic, já to celý restartuju a pak uvidím, jestli to konečně, protože... Ale ten stín jak jel. Oni ty přechody denní doby totiž jsou udělaný tak, že ne, že by plynule to slunce jelo, ale ono vždycky poskočí o kousek, ale mezi tím, než poskočí, tak se čeká. A pak, jak poskočí, tak se takhle plynule to popojede všechny ty stíny a pak to zase čeká. Asi kvůli výkonu, těžko říct. No tak já to vypínám, já to restartuju a uvidím, co se stane.